vysmaženecký psycha odstřel to. Ne, to ne, to je Marcel Fiegru. Ale ty kecale, ne. Klasika, že hned to čtoná. Kecale. Monika Belucci, jo. Kecale, musí jí uležet. Vedle vchodu, jo, vedle vchodu. Tady to mám poznámené. Vedle vchodu jsi to maloval. Tak počkej, tady ten obsahní. Maloval, jak vedle vchodu. Musíme se podívat. Jeďte, včera fakt kvalitebná. Tak tady na večer máte další osuda, jo? Dneska ne. Dneska už ne, protože jako máme prostatý česky a pořád chodím do Tůra. Málo. Zvět nedokumentuj to, kurva, jsi však nějakej vole blázen se mě nápůl. Ano, já to, na to šetopis, to tam z toho malinko, jak se tam teď až král, ale... Bez sem kouká! No, on to natočil, blázen, vole. Pach! Ty pes má uši. Máme zrůkodně sněm okna. Wow, haluze muzika, ty jo. Co? Big Floyd? Tohle je Big Floyd? Jo. 1979. Klid, kurva, fuk, tady.